probíhaly. Dobře si je držte, protože mi něco říká, že se nám ten vánoční kamion tady každou chvíli objeví. Tak a než se nám tady objeví, ještě bych vás chtěl poprosit o jednu takovou důležitou věc. Někdy se nám stává v momentě, kdy vánoční kamion prazní na místo, že se nám začnete trošičku tlačit. Já bych vás chtěl poprosit, je to úplně docela zbytečné. Pokochejte se příjezdem vánočního kamionu, natočte si to. Napoďte si to na svoje aparáty, přístroje. Já vždycky radím, užijte si ten monstrózní, grandiozní příjezd vánočního kamionu. Pak se běžte projít, vy co zrovna nebudete v dosahu 2 metrů od zkušky. Tak se klidně běžte projít, zajděte si třeba do hypermarketu Albert, se na chvilku zahřát, třeba na čajík, na kafičko. Za hodinu ten dav, který tady teďka je, bude poloviční, za hodinu a půl. Tady nebude skoro nikdo, takže já vám radím, aby jsme předešli nějakým tlačenicím a mačkanicím, nebo dokonce sardinkám. Máte ráda sardinky? Máte? Jo. A chtěla byste mít sardinka? Ne, ano. Právě. Takže aby nám nedošlo k tomu, že se z vás stanou sardinky, to mě nebaví sardinka, že ne? To by mě nebavilo, jasně. Už ten vánoční kamion někdo vidí? Počkej, já jsem takový malý. Já jsem tady... Co to? Vy ho vidíte? Jo, tamhle je vzadu, no to je... Tak prosím vás, paní mi tady poradila, z které strany nám ten vánoční kamion přijede. Tak je mezi váma někdo. Kdo už ten vánoční kamion vidí? Tak křičte já! To znamená, že jsme se dočkali. A máme to tady. Prosím tě, ty už ho vidíš, ten vánoční? Ano, i přesto, že jsi menšího vzrůstu zatím. Jo, už ho vidíš, ano, vidíme ho skoro všichni. Máme to tady, takže dávejte dobrý pozor, to je přesně ten okamžik, o kterém jsem mluvil. Dobře si držte za ruce celou svoji rodinku, Robátka, Patolátka, Holánka. Kolem vánočního kamionu uvidíte, pobíhají naši skřídci. To jsme my s těma červenýma čepičkama. A ti vánoční skřídci drží takové červené lano. Je to taková bezpečnostní zóna kolem vánočního kamionu. To lano nám prosím za žádných okolností nepřelézejte, nepřeskakujte. Je to opravdu bezpečnostní zón. Naši vánoční skřídci na to dohlídnou. A kde je teda prosím ten vánoční kamion? Aha, tak já se tě vždycky zeptám, kdybych nevěděl, jo? Tak se tě vždycky zeptám, jak se jmenuješ? Zdejku, výborně, děkuju ti. Ano, poznáte ho i po zvuku, protože nám vánoční kamion troubí. Už jsi ho viděl? Jo. A jak to vypadá? Je červená, svítí. A je to velký nebo malý? Střední. Aha! Tak uvidíme třeba, až to přijde blíž. Jo. Ono to totiž vypadá, že je to malý, protože je to daleko, to je jasný. Ale až nám to přijede blíž, uvidíte, jako, jaký obrovský, monstrózní kolos tady zaparkuje. 20-tunový obrovský vánoční kamion. Já si... Kde ho máme? Takže já vás poprosím, už nám nikdo nevstupuje v výletové dráhy vánočního kamionu, kvůli cestu. Vánoční kamion nám bude najíždět tudy. V těchto místech se bude takzvaně lámat. Ale nebojte se, bojíte, že se zlomí? Ne, ne, ne. On si jakoby nezlomí. To zlomí, tak zatočí. A najede, jak jste úplně vytušit. Přesně před tyto červené koridory. Takže vás prosím, zůstali na místě. To je přesně ten okamžik, kdy si za několik málo vteřin můžete ten unikátní příjezd vánočního kamionu natočit.
nebo nafotit. Máte to na co natočit, prosím vás? A máte nějaký to točidlo? Máte to balónek? Když máte balónek, tak to třeba ještě dožijeme v průběhu akce. Výborně. Takže můžete si natočit na své točidla, kameřidla a podobně. Prostě to, co jste si udělali. Ano, výpně. Vypadá to, že ho máme tady. Tak ještě jednou opakuji. Kolem vánočního kamionu pobíhají naši skříci. To jsou ti s těma červenýma čepičkama. Jak mávají. Oni v rukou drží takový červený lano. To červený lano nám, prosím nás, nikdo nebudeš nám přeskakovat to lano červený. Ono je to lákavý, jo. Ono spousta lidí, že to jako přeskočí, no, to uvidíš. A to nikdo zvláště působem. Nemůže, že ne. Tady je první, že se uvědomí, že to červené hlava ani přeskakovat, ani to. Přestalo to hrčet, jo, odbor s tímhle slangem, to znamená, že už to máme na finální pozici. Tak, a já jsem mluvil na začátku o takovém kotzlu. Je to velice jednoduché kotzlu, hned vám ho ukážu, ale je prosím vás důležité, aby to kouzlo, až řeknu teď, udělali úplně všichni, jo. To znamená i rodiče, prarodiče, pochopitelně děti, prosím vás, budete taky foukat. Jo, to kouzlo, ano, už jsem prozvěděl v koukání, takže můžeme zároveň jestli je to dobré, kurva, takže chci.
dva, jedna, foukáme. Aha. Ani jedna ruka, ani jedna ruka, to nepohnul ani o milimetr. To znamená, že foukáme ještě jednou. Plná hrdla, jo. Nasajeme plnou kapacitu, pošleme směr vánoční kamion, ano. Všichni doufám ví, kde ten vánoční kamion je, takže tři, dva, jedna, teď. A foukáme, ale pořádně. Foukáme. Aha, a už vím, proč se nám to nebo dobrý večer, nebo vlastně podvečer. Jak se jmenujete, prosím? Vy jste nám Lucie nefoukala. Foukala jste, ale vy jste asi foukala do toho telefonu zezadu, ne? Jo. Tak možná ten telefon trošičku do boku. Ještě jednou všichni, včetně tady paní Lucie. Tři, dva, jedna, teď. A foukáme. Foukáme. Ano, vypadá to, že nám to nefoukala. Pochopitelně poutáme celou dobu, když se nám zvednou po kouzelné dveře. Poutáme, tak takhle poutáme. Tak, výborně za to. Společné kouzlo vám velice děkuji. Povedlo se nám to. Protože jsme spojili síly, tak je to silnější, když